položili dotaz, takže prosím pana poslance Grospiče. Děkuji, pane předsedo. Já bych si dovolil, vážené kolegyně a kolegové, v rámci interpelací dotaz na ministryni práce a sociálních věcí paní Marksovou a týká se výkladu a postupu Ministerstva práce a sociálních věcí ve věci ustanovení platného znění zákoníku práce, zákona číslo 262 z roku 2006 sbírky, konkrétně paragrafu 322 odstavce 2, kde se hovoří o tom, že náklady vzniklé výkonem kontroly na bezpečnosti a ochranou zdraví při práci, včetně nákladů na školení k prohloubení kvalifikace svazových inspektorů bezpečnosti práce pověřených výkonem této kontroly, hradí stát na základě dohody s odborovou organizací. Dostalo se ke mně několik dotazů, včetně například odborové sdružení Čech, Moravy a Slezska, že tyto dohody jsou uzavřeny, byly uzavřeny, nicméně po mnoha letech, téměř po více jak deseti letech, nejsou adekvátně ze strany Ministerstva práce a sociálních věcí plněny a u některých odborových svazů tento skluz, který probíhal vždycky recipročně, činí už dobu 4 a více měsíců. Chtěl bych tedy znát odpověď od paní ministryně práce, co k tomu vede Ministerstvo práce a sociálních věcí, jak hodlá postupovat v následujícím roce a jak rychle hodlá dorovnat tyto náklady v rámci dohledu nad bezpečností práce v rámci odborových organizací a platně uzavřených smluv za minulý kalendářní rok. Děkuji.